Pět zápasů v této sezóně překonalo hranici 100 trestných minut. To páté utkání se odehrálo právě dnes v Budvar aréně a střetly se v něm týmy, které až dosud nefigurovaly mezi nejtrestanějšími v tomto extraligovém ročníku. Utkání Mountfieldu s Bílými tygry, které bylo skoupé na góly, ale bohaté na vyloučení a bitky, sledovala Hana Ješková. Dobrý večer naposledy, Hanko, do Budvar arény. Naposledy dobrý večer z Českých Budějovic. Jak moc drsný boj a možná i trošku ostřejší obrana hvězd NHL v týmu domácích ze strany Bílých tygrů ovlivnila dnešní zápas? I když liberečtí nepřiznali to, že by, řekněme, útočili především na tu, nebo se snažili vyprovokovat především tu první českobudějovickou formaci, tak Martin Hanzel v rozhovoru po zápase řekl, že oni to tak cítili. Liberec dnes dostal 65 trestných minut. Martin Hanzel byl nejtrestanějším hráčem na straně Českých Budějovic, posbíral 18 trestných minut. Tohle je situace, která celý ten dnešní souboj začala. Dalibor Bortňák tam sekl Milana Michálka. Okamžitě se na ledě utvořily dvojičky a tady je právě ten souboj, který byl nejvíce potrestán. Martin Hanzel a proti němu Adam Jánošík. Zatímco Jánošík se vrátil na trestnou lavici na druhou třetinu, Hanzel přišel až poté, co vypršelo těch jeho 16 trestných minut v závěru první třetiny. Viděli jsme docela drsný zápas. Co myslíš, hráli Bílí tygři trošku ostřeji na hráče NHL nebo ne? Já si myslím, že Bílí tygři bojují o život, jak se říká. Takže si myslím, že každopádně bojují s každým soupeřem, protože nutně potřebují body. A nebudeme si nic namlouvat, pro ně v tuhle chvíli hráči z NHL byli největší soupeři. To znamená, že si na ně dávali daleko větší pozor. Myslím si, že v tom není úmysl, že by šli do nich tak, aby je zranili nebo aby jim nějakým způsobem ublížili. Ale každopádně chtějí je rozhodit a hokej k tomu je prostě prostředek. To znamená, jak znervovat soupeře, bitky, postrkávání. Musím říct, že Liberec prostě hraje o poslední místo a musí bojovat opravdu o každém souboji, o každý bod. Takže Jánošík, věren svému příjmení, se pustil do bohatšího, určitě bohatšího Martina Hanzela, hlavně do většího soupeře, velice srdnatě. Byly z toho jenom menší tresty podle nových pravidel, o kterých se hodně diskutuje, zda přináší českému hokeji něco dobrého nebo ne. A hráči tedy zůstali ve hře a díky tomu mohl Martin Hanzel dát vítězný gol, protože jinak už by dávno byl v kabině. On také měl pasáž, kterou vynechal v tomhle zápase, ale v téhle rozhodující situaci v prodloužení byl na ledě a vystřelil Mountfieldu bod navíc. Zachoval klid, tam se srazili dva obránci a on dokázal tu chybu využít, dokázal si odstoupit a ta přihrávka, která šla podél branky, tak vyřešil velice dobře. Myslím si, že pokud se hráči opravdu dohodnou na bitce a ta bitka je aspoň trošku fair, to znamená, nepřidá se tam jakýkoliv další soupeř a je to vyrovnané, tak proč ne? Teď já myslím, že lidi, i když jdou na hokej, neříkám, že každý chce vidět nějakou bitku, ale je to souboj chlap proti chlapovi a myslím si, že to přináší zase něco jiného, oživení ligy. K drsnému utkání se vyjádřil střelec vítězné branky Martin Hanzel. Byl den ze zápasu, kde to bolelo, kde to prostě hodně se to sráželo, hodně se to mlátilo a takový zápasy občas jsou, no, takže prostě to byl jeden z takových zápasů. Určitě se sretli dva týmy, které bojujeme o každý bod na ládě, takže bylo to prostě vyhecované, no a prostě bojujeme o každý bod na ládě a ty emoce patří k hokeji a tak to i dopadlo. Mně přijde, že když tam prostě jdou do hráčů, jako je Venca Prospal nebo Michálek, Milana, prostě když tam letí hráči ze čtvrtý liny a prostě se snaží mlátit, tak mi to přijde prostě až nehokejový, jo. Takže možná tohle to vyvolalo. Já jsem tam viděl, že se tam zapojil jako třetí hráč do té bitky, tak je to, když si vezme svého hráče, no, jsme byli spolu a prostě ty emoce byly na vysoké úrovni a se to vyhrotilo nakonec do takového závěru. Já jsem se nějak moc neváhal, jenom mi padla rukavice, on schodil tu druhou, tak už jsem pak musel, no.